Schořelo nám štěňátko na uhel, byla ho velká škoda, bylo totiž milé a přítelné. Všelijaký jsme se s ním škádlili a občas ho i potrápili, ale vždy jen tak, aby ho to nebolelo, jak již jsem řekl, uhořelo. Nejdřív mu vzplál kožíšek od žhavé jiskry, ale to ještě moc nevadilo, protože jsme hořící štěňátko udusili dekou. Ale potom mu vzplál kožíšek znovu, tentokrát od špatně sfouknuté zápalky. A to již byl definitivní konec štěňátka. Chtěli jsme jej uložit do kypré hlíny, ale ono ještě trochu obživlo a všechny pokousalo. Ale poté již skutečně zavřelo své věrné oči. A tím nám dalo na srozuměnou, že je po něm, ach, po něm.